V amerických archivech je spousta dokumentů, které nebyly a nesměly být předloženy soudu. V tom byl soud naprosto neúprosný. Nechceme nic, co by mluvilo o věci, která byla již jednou přednesena. Nedáli to jiné světlo, jiný rámec. A tak nebyl také přednesen ani obžalobou nabídnut dokument o Československu. Dokument o německých plánech v Čechách a na Moravě, který doslovně uvádíme. Dvoj TVB 6 39 G KDOS V12.7.1939 Příloha k přípisu zmocněnce brané moci u protektora v Čechách a na Moravě číslo 22 lomeno 40. Věc velitelská. Tajný spis velitelský, jen prostřednictvím důstojníků. Tři vyhotovení a první vyhotovení jest toto. Český problém V tisíciletém úseku dějin žijí Němci a Češi v českomoravském prostoru. Nikdy se nemilovali. Většinou se nenáviděli. Tak tomu bude i v příštích tisíci letech, nebude-li s problémem naloženo způsobem na čisto novým. Dosavadní metódy selhaly. Nechť si na řešení vykasaly rukávy staří němečtí císařové, papežové, habsburci nebo češi sami. Důvod vzájemné antipatie obou národů je dán prostorově a podmíněn národně. Je zbytečné přítí se, na kom byla Tak či onak, ona část obyvatelstva, jež v tu kterou dobu byla u moci, využila své síly, aby podlehnuvší části obyvatel vnutila svou národnostní vůli, aby pozvedla vlastní blahobyt na útraty slabšího a aby se přitom očkodnila za příkoří dříve utrpěná. To zase rozmíchával nenávist podlehnuvšího. Netrpělivě a lstivě čekal na nejbližší příležitost, aby pak zase mohl vyměnit úlohy. To bylo a je komíháním sil v českomoravském prostoru. Nyní je Němec neobmezeným pánem v českomoravském prostoru a stojí před rozhodnutím, jak má problém řešit s konečnou platností. Jedno je jisté. Musí převzít jednoznačné vedení. Nesmí přenechat věc náhodě. Musí vědět, co chce, Musí znát konečný cíl a metodu, kterou toho cíle dosáhnout. Politika slabosti a smířivosti je za daných tisíciletých protikladů stejně falešná jako politika malicherné politické msty a uklačování. Obé bylo v dějinách vyzkoušeno a ani jedno, ani druhé nevedlo k cíli. V politice ústupnosti vidí Čech znamení slabosti. Posiluje bojovnost národního záští. Na druhé straně se nepodobá pravdě, že by bylo lze tisíciletý český nacionalismus zatlačit do pozadí nebo dokonce odstranit brutální silou nebo nucenou vnější germanizací. Naopak, tím by se nenávist proti Němcům povýšila na mýtus české duše. A českoslovanská duše vydrží jakýkoliv útisk a přece neodumře, pokud žije ve velkém českém společenství a pokud jim je vedena. Existuje jen jedno řešení. Rozpustit české společenství místně i duchovně a zařídit, aby především jeho vedoucí vrstva zmizela z prostoru Čechy Morava. Česká inteligence je nesměřitelným nepřítelem Německa. Není tomu tak s dělníkem a rolníkem. A radikální prostředek tělesného vyhubení není za normálních okolností možný. Dlužno toho dosáhnout jiným způsobem. Za prvé, vystěhováním a odstěhováním, a za druhé, vstřebáním do velkoněmeckého prostoru. Předpoklady proto nejsou právě v přítomnosti nepříznivé.